Takže ahoj, jsem tady na mém kanále a jak jsem vám říkal ve speciálním videu, tak vlastně v tom bludišti, ale ne v tom pekelném, v tom dalším, co mám, v tom normálním kamenným, co jsem vám říkal, abyste si jako napsali když tak do zpráv, že vám ho když tak pošlu, nikdo mi ještě nenapsal, no. Ale jak jsem říkal, když tam bude určitý počet zhlédnutí videí, tak udělám jednu věc a to bude jakoby překvapení a tady to je to překvapení, protože jsme stáhli více jak 1000 zhlédnutí, více jak 1000. Tady to je, tady to vidíte, takže to je úplně vynikající, to se mi líbí, ale toto se mi docela moc nelíbí, teda no, nevím co s tím, aby tam bylo více odběratelů, ale tak jako třeba se to časem zvedne. Určitě taky každý měl na začátku málo odběratelů, že jo. No, někteří to zvládli za chvilku, jako třeba, teďka nevidím nikoho, Minecraft, ten měl odběratelů hned hodně. No a prostě jako 5 odběratelů jako není moc, ale tak zatím jde to. Ale zase já jsem se jako přihlásil už před třeba měsícema, skorem, před třeba měsícema, dneska je 15.6. Takže skoro už to jsou 3 měsíce, co jsem na YouTube a mám teprve 5 odběratelů. Ale tady to jsem vám chtěl poděkovat, že máme přes 1000 zhlédnutí videí, takže chci všem poděkovat, co se koukli na nějaké z mého videa. Třeba se koukli i navíc. A když tak si mě dejte do odběru, jestli teď koukáte tady na to video, a to bude všechno. Já se s vámi loučím a pařte hry. A to je všechno, takže zdárek párek, Minecraftáci.